Tak posledně jsme rozmístili poslední ze tří do triangulace a detekovali jsme největší mimozemský artefakt. A ten je tady. Tak tam letíme. Sluníčko, no výborně. A ona lítá s náma, ta mateřská loď. Built here. Must admit, he's right about that. We do want the same. True. He is a traitor, and I want him dead. But I do understand his motives.
Why did you join with the Russians? Wouldn't you have been in a better position with us? I was considering that, Mr. Rainier, but the Russians have, well, much more than you could ever imagine. They'll use you and kill you as soon as they're finished here. I don't see that happening. You see, I have access to technology you and they can only dream of, at least for the next few years. Without me, they can't take one step toward analyzing and reproducing those alien devices. Reproducing? You really think we are archaeologists, young Rainier? They've got top engineers and scientists of their own. Loyal ones, too. Not traitors. I'm surprised you fell for their fairy tale. I thought you were smarter than that. We've talked enough. I wish you swift death. No pain. Let us resolve this once and for all. Fine. Not the end I hoped for, but at least we'll enjoy the sweet taste of revenge. Men, women, do your best. We won't have another chance. Make it final. Marcus, just a side note. We have one mothership and four fighters. And they have three motherships and probably dozens of fighters. No, to je drsný! Wow, drsný, tak teď jsme opravený a jdem na to! Musíme je dostat ze zadu, schovejte se za asteroidy. I got the poison.
LOL, chodbičky v asteroidu. Uf, oprava, uf. Uf. Co s těma laserama? Prolítnem to? Jo, to jenom spustí poplach. Kam teď?
Vypnul jsem generátor. Jeden z mnoha. Musíme rychle pryč. Přebijem to a ono to pak vybouchne. 40. Sekund. Pak se to přebije. Ty, pivo do předí. A vybouchne. Je to předí. Jestli pak tady je opravdu. Tyjo, pár nábojů by se hodilo. Špatný. Musím použít základní munici. Na to vylepšenou přepneme až v nouzi. Nebo ne? Nebo živo. Budem šetřit. Schovejte se za stor. Rychle. Schovávej. Výborně! Dostali jste je ze vzadu. Přesně podle plánu. Oni mají silný štíty z boku a vepředu, ale ze vzadu moc ne. Provrtáme se. Co říkáte? Provrtáme se. Asteroidem. Nemůžu. Co pak je? Jaký knedlíky? Jo, ale malinko, jenom poloviční porci. Už se to projde. Wow.
pohybu, hehehe, 851 metrů. Že, Dinko? Dinka tam má papoušky. Přebijeme jim zase ten generátor. Kde je ta oprava? Někdo musí být ta oprava. A ty. Wow, odolný dveře. No mají to až v tajných laboratořích. Až v laboratořích, jo? It might be wise to get all their data before we blow this whole thing up.
working on it. Ano, stáhnu si data. Okay, let's go. Any interesting findings? I don't have time to go through all the data right now, but it looks promising. We'll discuss it with Thomas later. Přetížen. Musíme rychle pryč. Yes, yes, dostali jsme ho! Woohoo! Goodbye, Francis Reeve. Tyjo, ty mafián! Asi se chtěl stát šéfem Ruské federace. Ne, křič! Já musím jít jíst. Teď hned. A to je naše chodbička skrz asteroid. No, zdroj signálu. Tak velkýho. Wow. Brána. Brána do jiného světa? Cože? Generátor červí díry, pro boha. Other side, another galaxy, or maybe even another universe with its own laws of physics. So, what do we do? Wow. To je obrovská, ta červí díra. Ten generátor červí díra. Wow, to je obrovská. Jsem nečekal něco tak obrovský. Úžasný. Yeah. Pane jo. Zakotvíme a jsme doma. Žádný další konkrétní mise. Tak asi hádám, že tady to končí. Ten příběh. Ten úvod do příběhu. A teď už je to na nás. Freelance. Musíme improvizovat. Asi jo. Úžasný. Tak zatím.